poměr malý hodíček. Tak, Matýsek pije kafičko. Kakajíčko. Kakajíčko, Ondrášek. Ten se právě zbudil. To si se vezl tkaníčky nebo tam. Metu degustí si ti zuby. Janka už je zbalená, ano. Dobrý den. My odcházíme. Dobrý den. Kde jste byli? V posteli. Jdete nás vystřídat, hej? Ahoj. Už si čistíme zuby a jdeme. Poriadně, poriadně, neplákaj to.